zkontroluju, aby bylo nějaké štěstí. Takhle jo. Přišel jsem říct takovou věc. Teďka vlastně řeším takový problém, jo. Nebo takhle, jako já to neřeším, jo, mně je to jedno, jo, ale řeší to Samantha, to je moje družka. A ona se ta nejmenuje Samantha, jo, ona se jmenuje Jaroslava, ale já jí říkám Samantha, protože to má lepší zvuk. A Samantha říkala, že jí jako připadá, že moc chlastám, jo. A tak si na to říkal, že kdybych chlastal, tak asi vypadám trochu jinak, než vypadám. A hlavně už tady ani dávno nejsem, jo. Kdybych chlastal, tak jak všichni říkají, jo, protože to je říká jenom ona, jo, to říkají i rodiče, i bratr, i sestry, i doktoři na záchytce, i lidi v práci to říkají, jako tam, co teď dělám, i tam, co jsem dělal dřív, když mě vyhodili, protože oni tam měli jako problém s mýma absencema, jo. Což zase já jsem jako problém necítil, protože z mý strany mi to nevadilo. Já tam občas chodím pozdě, jo. Nebo že tam občas nechodím vůbec. A tak jako, netvrdím, že jsem úplně abstinent, jo. Já si občas si dám to pivo k obědu jako každej. Někdy si dám i dvě. Ale já bych jako chodil takhle večer někde po hospodách, tak to nechodím, protože už tam většinou sedím od oběda. A právě třeba včera jsem vyšel na oběd a jsem stál pivo k obědu normálně a pak jsem stál ještě jedno, protože to bylo ostrý. A teda to jídlo, jo. Já jsem žádný jídlo neměl, ale jako celkově, že je taková ostrá situace ve světě. Tak jsem se dal ještě jedno a pak už jsem teda ani nejet, jo, protože oni v té herně, kam chodí na ty obědy, tak oni tam stejně ani nevaří, jo. No vlastně jako jediný, co oni tam mají, jsou taky ty slaný oříšky. No to zase nebudu žrát k obědu, kde bych se akorát zkazil žaludek, jo. Tak jsem se dal ještě třetí pivo na vytrávení. A pak se koukám na hodinky. Koukám. A vidím, že ono už bude 2 hodiny, jo. Což je takový čas, že buď se teda sebrat a jít zpátky do práce, což zase notabene, tam dojdu někde 2:45, což v podstatě do těch 5 už neudělám ani. A nebo tam teda zůstat sedět, jo. A když jsem se rozhodl, že tam teda zůstanu, a ne jako, kdybych se rozhodl jako nějaký splašený kůň, teďka udělám tohle, jo. Ale já jsem si v klidu 2 piva na rozmyšlenou a pak koukám na hodinky a ono už bylo 3:45, jo. Čímž pádem se to vlastně rozhodlo samo, jo. Protože to už je takovej čas, kdy v podstatě ten den končí a nemá cenu jako nic novýho rozjíždět, jo. Takže ono, když už se to tak náhodou sešlo a seděl jsem náhodou v hospodě, tak jsem si dal teda ještě pivo a já jsem si cigáro
A teda normálně nekouřím, jo. Jenom když piju panáky, tak jsem si dal vodku a koutu, jo, to je... jsou 4 centilitry, jo, to... to je ani velký panák, jo. A to ještě jako není tak, jako že bych tam seděl sám a sám jsem si dal panáky, jakože nemám co dělat, jo. Ale jako to je tak, že jak jsem tam seděl sám a neměl jsem co dělat, tak koukám, jdem takhle u těch automatů, tam hrál kluk jeden, který, já to já neznám, jo, jako nevím, jak se jmenuje nebo nic, jo, ale tutově vím, že měl někdy v životě narozeniny, jo. A tak mě jako napadlo, že bychom to mohli oslavit. A tak jsem ho pozval na panáka. A jako jsem ho nezval jako taky kvůli tomu, že bych si myslel, že on to pak otočí, jo, nebo to. A jak on to otočil sám od sebe, tak mi to bylo blbý. Tak jsem to otočil 8krát. A dal jsem si ještě nějaký to pivo, jo, protože člověk pije tu vodku, to potřebuje něčím spláchnout tady, jo. Takže v podstatě kvůli tomu jsem slušný člověk, který oslaví narozeniny se svým nejlepším kámošem. Jsem tam, zůstal se jít asi do 3 do rána, jo. A tak jsem šel teda domů a jak nepiju vůbec, jo. Tak jsem ani nebyl nějaký nalitej nebo tak, jo. Byl jsem takový opravdu v mírně náladě takový. A přišel jsem domů a vlastně kvůli tomu, že jsem musel od rána být celý den probuzený, tak jsem ani neměl sílu si sundat ani boty, ani kabát, ani dojít do ložnice a lehnul jsem se před síně a zem, tak jak jsem byl. A právě z ložnice přišla Samantha, která se probudila a říkala právě to, že jí připadá, jakože moc chlastáme. A jak jsem tam ležel, s takovým tím... to... s botníkem pod hlavou. Tak jsem jim říkal právě tu větu, jako... že kdyby chlastal, tak asi vypadám trochu jinak, než vypadám. A tak jako jsem chtěl jenom říct, že kdyby vám někdo říkal, že moc chlastáte, tak to tak není, protože oni ty věci jsou trošku jiný, než se na první pohled zdají. Já jdu, já ještě se dá jako jedno malý a to. Medvídek uvidíte na HBO.